Pojďme se dneska podívat na poslední kapitolu, a to sice příklady na kontinuum. První, s čím začneme, budou příklady na hydrostatický tlak. Budou to příklady, kde budeme mít typicky nějakou takovouhle kapalinu a pokud budeme v nějaké hloubce H pod hladinou, tak ta kapalina působí na každý povrch v té hloubce H tlakem o takovéhle velikosti, kde tohle je ta hloubka pod hladinou, tohle je hustota té tekutiny. A tady to je teda gravitační nebo tíhové zrychlení. Jo. Tak začneme takovým jednoduchým příkladem. 5.3. V něm máme takovouhle nádobu ve tvaru, takováhle trubice ve tvaru U. A v ní je voda a olej. A je to tam nějak takhle. Takže tady je takhle voda a tady je takováhle vrstva oleje. Tady je takhle voda. Tady je olej. A co ještě známe? Známe, tady je nějaká vodorovná hladina, známe výšku té vrstvy toho oleje, označme to HO, a známe, o kolik ta voda vystoupala nad to rozhraní oleje a vody. To označme třeba HV. A známe hustotu vody, jo. Známe tyhle ty výšky a ptáme se, jaká je hustota oleje. Tak, takže tady ten sloupec toho oleje, tady na to rozhraní působí nějakým hydrostatickým tlakem od toho sloupce toho oleje a tady ta výška, tady ten sloupec té vody nad to společné rozhraní působí nějakým hydrostatickým tlakem toho vodního sloupce. No a jakož jsme si to tady vybrali takhle ve stejné výšce, tak aby to, jak to mám nakreslené, bylo v rovnováze, tak to tady musí tlačit stejnými tlaky, jinak by to prostě nebylo v rovnováze, že jo, nějak by tady došlo ke změně výšek těch hladin. Takže máme jednoduchou podmínku rovnováhy. Ty hydrostatické tlaky od těch sloupců se musí rovnat. Takže můžeme tam dosadit z toho vzorce pro ten hydrostatický tlak olej. Takže olej má hustotu oleje, výška toho sloupce je HO a je to teda v nějakém tíhovém poli. No a hydrostatický tlak od té vody, tak tam je, máme hustotu vody a výška toho vodního sloupce je HV a je to ve stejné gravitaci. No a to je triviální z toho vyjádřit hustotu toho oleje. Gčka se zkrátí a hustota oleje je hustota vody krát a teďka podíl výšek těch sloupců. Jo. Takže takovýhle jednoduchý příklad na uvedení toho konceptu hydrostatického tlaku. No a teď se to bude zhoršovat. Jo. Takže pojďme například 5.4. V příkladu 5.4 máme akvárium, které má boční stěnu ve tvaru čtverce, jo, až takhle akvárium z boku, a je to plný vody až nahoru. Tam všude v tom akváriu je voda. A
máme určit, jakou celkovou silou ta voda působí na stěnu toho akvária. Takže ta voda nějak působí tím hydrostatickým tlakem a my se ptáme, jakou celkovou silou se to snaží ta voda tu stěnu akváriu odtlačit. Tak, dobře. Tak první věc, kterou si uvědomíme, že jo, z definice tlaku, že máme-li nějaký konstantní tlak na nějakou plochu, tak jakou silou nakonec ten tlak na tu plochu působí, je tlak krát ta plocha. My známe ten tlak na tu stěnu, ovšem ten tlak není konstantní, že jo? Ten tlak se zvyšuje s tou hloubkou, takže si nepůjde použít takovýhle jednoduchý vzorec, protože ten tlak není v průběhu té stěny konstantní, ale můžeme si to tady rozdělit na nějaké malé plochy, kde ten tlak konstantní bude a můžeme vypočítat příspěvky k působící síle na tu stěnu, jako že vezmeme tlak v nějakém tom příslušném místě, vynásobíme nějakou tou malou plochou a dostaneme malý příspěvek k té síle. Tady vidíme, že všechny ty síly budou mířit stejným směrem, takže nás zajímá jenom velikost a můžeme pak tu celkovou sílu získat tak, že všechny ty příspěvky k té síle nasčítáme přes tu stěnu, že? Pomocí integrálu. Takže naintegrujeme ty příspěvky k té síle přes tu čtvercovou stěnu. Tak. Pojďme si teda teďka rozmyslet, na jak rozdělit tu stěnu toho akvária na nějaké malé plochy a jak zapsat funkci hydrostatického tlaku nějak v závislosti na místě, ve kterém ho měříme na té stěně. No tak z toho vztahu pro ten hydrostatický tlak vidíme, že to závisí na hloubce pod hladinou. Hladina je tady na té vrchní straně toho akvária. No tak, co kdybychom zavedli takovouhle souřadnici, jo, třeba Z, která takhle bude růst se stoupající hloubkou toho akvária a počátek umístili do hladiny. Když tohle to uděláme, zavedeme takovouhle souřadnici, no tak ten tlak bude teďka funkcí té souřadnice Z. No a tím, že jsme počátek zavedli do místa, kde je ta hladina, tak hloubka pod hladinou bude odměřovaná přímo tou souřadnicí Z. Jo, takže moje H v takhle zavedené souřadnici je přímo Z, tudíž můžu psát pomocí toho vzorce pro hydrostatický tlak, že ten tlak je ρ Z G. Tak. Takže vidíme, že takhle v tom vodorovném směru je ten tlak všude konstantní. Tady mám jeho předpis, jo, závisí jenom na té souřadnici Z. No takže teďka můžu rozdělit tu stěnu toho akvária na nějaké menší plošky, na kterých ten tlak musí být konstantní. Jo, tady to musí být konstantní. No a jelikož ten tlak závisí jenom na Z, tak dává smysl si tu stěnu toho akvária rozdělit na nějaké takovéhle proužky, nějaké malé výšky nebo šířky, nebo asi spíš teda výšky, malé výšky dz, že jo, malý přírůstek té kartéské souřadnice z. No a šířka toho pruhu, to je velikost té stěny akvária. Tady je zadáno, že je to čtvercová stěna a ty stěny jsou veliké A. Takže rozdělili jsme si to akvárium, že jo, tady bych takhle to rozsekal na ty jednotlivé proužky. Vidíme, že ty proužky jsou nějaký obdélníky, že jo? Takže jejich plocha je A, DZ. A tím pádem ten příspěvek k té síle bude nějak závislý na té souřadnici Z, to znamená, jak jsme hluboko v tom akváriu. A je to tedy PDS, tak to jenom opíšu. Ρ, Z, G a DS je A, DZ. No a
Jo, takže teď to máme vyjádření pomocí tady přírusku souřadnice Z, tu malou působící sílu. No a když chceme tu celou sílu, tak musíme tyhle ty příspěvky naintegrovat přes tu stěnu. No ale co to znamená integrovat přes tu stěnu? No musím nasčítat ty příspěvky přes tyhle ty malinké obdélníčky a to znamená integrovat přes souřadnici Z od nuly až do A. Jo. Počátek je na horní stěně, nebo na horní hranici toho akvária a to akvárium končí v hloubce A. Takže musím integrovat v souřadnici Z od nuly do A. Když to tam dosadím, Rho, G, A, Z, D, Z, jo, tohleto je konstanta. Můžu vytknout, získám takovýhle jednoduchý integrál. Integrál z Z je Z na druhou půl od nuly do A a to je, že nula, dolní mez vypadne, to je A na druhou půl. Takže ta celková působící síla je tady jedna polovina Rho G, tady A na druhou, tady jedno A, takže A na třetí. Jo. Takže zase příklad na hydrostatický tlak. S tím, že ten tlak je teďka proměnný a ptáme se na celkovou sílu působící na stěnu toho akvária, no tak musíme si to nějak hodně rozdělit a ty příspěvky, které už pak můžeme vypočítat, protože jsme si to rozdělili tlak tak, aby tam tlak byl konstantní, tak pak je můžeme takhle nasčítat. No a tady je to pak prakticky provedeno. Tak. A teďka se podíváme zase na v podstatě ten samý příklad, ale bude to zase ještě o něco komplikovanější. To je příklad 5.5. Ta první část toho příkladu je vlastně to samý jako ten předchozí, akorát je to technicky těžší. Máme teďka přehradu, která má tvar lichoběžníka. To znamená, máme takovouhle přehradu. No. A ta přehrada je vysoká H a známe délky stran toho lichoběžníka. No a ptáme se na to samé, je to až po okraji naplněné vodou a jaká bude celková síla působící na tu přehradu. Ve skutečnosti v tom zadání se ptají na něco trošku jiného, ale nejdřív si spočteme tohle, aby jsme si ukázali ten rozdíl a pak budeme diskutovat, na co se ptají doopravdy. Tak, takže je to vlastně úplně stejný, že musíme si to rozdělit na takovéhle nějaké proužky, na kterých je tlak, hydrostatický tlak od té působící vody konstantní. Přirozeně zavedeme zase Zetovou souřadnici stejně jako předtím, aby Zetová souřadnice přímo odměřovala hloubku, ve které se aktuálně nacházíme v té přehradě. Takže vzorec pro hydrostatický tlak se nijak nezmění. Jo. Co se změní, je předpis pro velikost tady toho proužku. Ten má zase nějakou malou šířku dz, jako předtím, ale že jo, teďka v závislosti na té hloubce se mění délka tady toho proužku. Takže můžu třeba psát nějaké malé s v závislosti na z. Jo. To bude šířka toho proužku v závislosti, jak hluboko jsem. No tak si musím vypočítat nebo najít
jak vypadá tady ta funkce. Vidím, že se to nějak mění od S2 do S1. Nějak lineárně, jo, lineárně se to rozšiřuje, takže vím, že ta funkce musí být nějakého tvaru AZ plus B. A co o ní vím, že když za Z dám nulu, jo, když jsem na hladině, tak ta šířka té přehrady je S2. A když za Z dám, teďka, když budu na dně, to znamená za Z dávám H, tak ta šířka té přehrady je S1. Takže teď se můžu dosadit z toho předpisu, to je B, že tady hned vidím ten koeficient pro B, a když jsem za Z dám H, rovnou tam dosadím za to B, tak dostanu A, H plus S2. Ano, a z toho i hned vyjádřím to Ačko, že S1 minus S2 děleno H. Jo, tudíž ta šířka toho obdélníčku malého v závislosti na hloubce má takovýhle tvar. Zase to jsme mohli skoro uhádnout, jo, prostě je to lineárně se měnící funkce, začínáme na S2, no tak to musí být ten absolutní člen, no a pak se potřebujeme změnit tu hodnotu o S1 minus S2 na vzdálenost H. No, tak tohle to je ta míra toho růstu té lineární funkce. Dobrý, ale takhle jsme to vyřešili z těch rovnic bez přemýšlení. Takže to teďka můžu dosadit za to ds a pak už to bude stejný, jo. Příspěvek té síle z definice tlaku je tlak krát plocha a ta celková síla je, že přes stěnu naintegruju ty příspěvky té síly. No a zase to mám jenom takhle rozdělený na ty odrovné pruhy, takže ten integrál bude vypadat úplně stejně, jenom teďka se ta vertikální vzdálenost, podle které integruji, nejmenuje A, ale jmenuje se H, takže integruji od nuly do H. DF je P, to je tady, rho z G, DF je P, to už jsem napsal, a DS je S, to je tady ta funkce, tak, a DZ. Tak, dobrý. No, takže teďka to potřebuji zintegrovat, tady je Z, tak to roznásobím. Dostanu rho G lomeno H S1 minus S2, a teď tady mám Z krát Z, to je Z na druhou, plus rho G pro G S2 Z DZ. Tak a zase stejně jako předtím, že jo, primitivní funkce tady toho je Z na třetí třetin, tady to je Z na druhou polovin, dosazuji meze od nuly do H, nula vypadne, takže tam zůstanou jenom ty horní meze, tak dovolte mi to už udělat rychle. Ještě si můžu vytknout tady to rho G, že jo, to je společný v obou těch členech. Takže rho G S1 minus S2 lomeno H, tady dostanu H na třetí třetin té primitivní funkce. Tady rho G jsem vytknul plus S2, no a tady místo Z píšu H na druhou půl. Tak. A teďka možná to tady ještě upravme, protože to pak budeme potřebovat na ten výsledek. Jo, že tady vidím, že se mi takhle zkrátilo jedno H, teďka tady mám rho G, když to převedu na společný jmenovatel, dostanu šestku, tady jsou 2S1 minus 2S2 plus 3S2 a s obou můžu vytknout H na druhou, takže ten výsledný vzorec pro tu sílu je
Ro, G, H na druhou. A tady mi zbyde 2S1 plus S2 šestin. Takže tohle to je ta síla. Takže to jsme jenom zkomplikovali ten výpočet v tom předchozím příkladu, ale jinak ten princip je úplně stejný. No, oni se ovšem ptají na něco trochu jiného. Oni se ptají na to, kde leží působiště tady té výsledné síly. My jsme si našli velikost té síly, zná, jak moc ta voda tlačí na tu stěnu té přehrady, a oni se ptají, kde leží působiště té síly. Teď jenom si musíme teda říct, co je to, jako stručně říct, co je to působiště síly. Tak, takže pojďme se na to rychle podívat. Tak, ta síla je samozřejmě vektor, my jsme si spočetli její velikost. Ta velikost je napsaná tady. Ten směr je jasný, působí to takhle kolmo na tu přehradu. No ale kromě toho, že ta síla na tu přehradu nějak tlačí, chce ji takhle rozpohybovávat směrem k nám, tak ještě ta síla působí nějakým momentem síly. Jo? Snaží se to tu přehradu nějak roztočit, jo? Protože tady dole je ten tlak větší, tady nahoře je ten tlak menší, takže větší síly působí tady dole než tady nahoře, takže ty síly se snaží tu přehradu takhle otočit, jo, takhle podtrhnout jí v té větší hloubce. To znamená, má to i nějaké otáčivé účinky. Jo, můžeme vypočítat, a budeme muset nakonec vypočítat, jakým momentem sil ty tlakové síly působí na tu přehradu. No a působiště síly, to je takový vektor, který bude ukazovat do nějakého místa v té přehradě, aby šla zapsat, jo, je to takový vektor, tak aby šla napsat takováhle rovnost, že ten celkový moment těch sil se dá zapsat jako takovýhle jednoduchý vektorový součin. To znamená, že celkový moment těch sil, což je nějaká suma všech těch dílčích momentů, všech těch sil působících na ty jednotlivé části přehrady, se dá zapsat takhle jednoduše jako působiště síly krát celkový vektor působící síly. Což je zase nějaká komplikovaná suma, jo, kterou jsme si tady už vypočítali. Je to zase nějaká komplikovaná suma dílčích sil působících na jednotlivé části toho přehrady. Takže působiště síly, když by se to mělo nějak lidsky přečíst, tak působiště síly je takovej bod v té přehradě, do kterého můžeme umístit tu celkovou velikost té síly, ten vektor celkové síly. Je to takový bod té přehrady, do kterého můžeme umístit ten vektor celkové síly, aby to mělo stejné otáčivé účinky jako ta síla, která je tam takhle prostorově rozložená, že jo. Takže je to takové místo, kam můžeme tu vektor té celkové síly takhle píchnout a pak to bude mít stejný otáčivý účinky, jako když vezmeme tu původní opravdickou situaci, že ty vektory té malé síly působí ve všech těch místech té přehrady. Tak. Takže naším úkolem je teďka najít tady ten vektor. Tak vidíme, že to F už známe a asi nám teda nezbyde nic jiného, než si vypočítat ten moment těch působících sil. No tak pojďme se nad tím zamyslet. Jo? Takže nový úkol, nebo takový meziúkol, kolik bude celkový moment těch tlakových sil působící na jednotlivé části té přehrady. No tak celkový moment získáme tak, že si napočteme, jo, nasčítáme dílčí momenty působící
jo, od těch sil působících v těch jednotlivých částí té přehrady. No a ty dílčí momenty jsou dány takovýmhle předpisem, jo, to znamená vektorovým součinem polohového vektoru s silou působící na tu malou část té přehrady. No a první, co si uvědomíme, že stačí zase uvažovat, jak tady vlastně musíme rozdělit tu přehradu na ty malé kousíčky, aby jsme tady brali nějaké ty malé příspěvky k těm silám, aby jsme mohli spočítat ty malé příspěvky k těm momentům. No, uvědomíme si, že ta situace je symetrická takhle vůči nějakému takové středové ose té přehrady, jo, že takhle na obou stranách ty síly působí stejně, zná, nejsou tam otáčivé účinky, které by se snažily tou přehradou otáčet takovýmhle způsobem. No, takže budu moct zase zachovat tady to rozdělení té přehrady na tyhle ty malé pruhy a počítat, jo, protože ve skutečnosti bych mohl to dělit dál, že jo, vzít jenom nějaké malinké kousíčky tady toho pásku a tam zase působí ty malinké síly a počítat všechny ty momenty, všechno to sečíst, ale naštěstí si můžu díky takovéhle symetrii té úlohy ušetřit práci a počítat příspěvky k tomu momentu jenom přes tyhle ty pásky zase, protože tam nejsou tyhle ty otáčivé účinky, ty se vyruší. Tak pojďme se podívat, jakým směrem vyjde ten příspěvek k momentu sil. Víme, že to F je tady nakreslený, jo, to je ten příspěvek té síly, vždycky působí takhle ven. Polohový vektor, jo, když si umístíme počátek takhle do středu, že jo, aby to respektovalo tu symetrii, aby nám tam právě nevycházely nějaký nenový momenty vůči tady té rotaci. Tak ten polohový vektor míří takhle dolů. R. Do těžiště toho pásku. No a potom tenhle ten vektorový součin, že jo, podle pravidla pravé ruky, jdu od R k DF, tak ten vektor, pravidlo pravé ruky říká, že ten výsledný příspěvek k momentu sil míří takhle doleva. To znamená, bude to mít, což je správně, že jo, zase podle pravidla pravé ruky, tenhle ten moment sil má pak tendenci tu přehradu otáčet tímhle tím způsobem, což je v pořádku. Tak. Dobře. Tak. A to samozřejmě vyjde pro všechny ty pásky stejně, ten směr toho DN, takže nemusíme počítat celou, jako celý ten vektorový výraz, ale zase nám bude stačit napočítat velikost toho celkového momentu jako součet velikostí příspěvků k tomu momentu těch sil. No a jelikož tyhle ty dva vektory jsou na sebe kolmé, že jo, vektor síly působí sem, polohový vektor míří takhle dolů, tak velikost toho vektorového součinu není nic jiného než velikost součin velikostí těchto dvou vektorů. No a velikost polohového vektoru, když míří takhle od počátku sem, no tak to je přímo hloubka, to je přímo souřenice Z. Takže tady to je prostě Z. Tohle taky závisí na Z, takže aby jsme získali ten celkový moment, musíme integrovat v souřenici Z od nuly do H, že jo, to je přes celou tu přehradu. A jak se to zmíní od toho předchozího výpočtu, musíme ten celý výraz, který máme tady, jo, tady jsme integrovali jenom DF, tak musíme ten celý výraz násobit Z. Tak to snadno provedeme. Takže integrál od nuly do H. Teďka jediný, co se, nebo když budu koukat tady na ten výraz, že jo, tak jediný, co se stane, tady bude Z na třetí a tady bude Z na druhou. Takže ρ G lomeno H k
A nebo mi dovolte už to nepsat, jo, prostě je to Z krát. Tady to vidíme, tady bude Z na druhou, tady bude Z na třetí, tím pádem tady bude primitivní funkce Z na čtvrtou čtvrt, tady bude Z na třetí třetin, takže můžu jenom upravit tady ten výsledek. Jo, bude to Rho G, teďka tohle to jsou konstanty, ty se nijak nezmění. A teďka tady místo H na třetí třetin bude H na čtvrtou čtvrtin a plus S2, tady místo H na druhou polovin bude H na třetí třetí. Tak, to zase můžeme nějak lehce upravit. Jo, tady zase se pokrátí jedno háčko. Dostaneme Rho G H na třetí. A teďka, jak to tady bude s tím zlomkem, tak společný jmenovatel je 12. A tady teď bude 3S1 minus 3S2 plus 4S2, tak teď mi to tady dovolte jenom přemazat, jo, takže dostanu 3S1 plus S2. Tak, to je celková velikost toho momentu síly. No a dobrý. Akorát zase, na ten moment se vlastně nikdo neptal. Jo? Už máme celkovou velikost síly, už máme celkový moment. Na to se pořád nikdo neptal, protože skutečná otázka je na to, kde je teda to působiště té síly. No a jenom si ověříme, kde bude to působiště? No to působiště bude ležet někde tady na té středové ose, zase z důvodu symetrie. Jo, to znamená, to působiště té síly bude nějak ve tvaru 0,0R. A vidíme tady, jakož ty příspěvky k tomu momentu všechny míří takhle doleva, no tak i ten celkový moment síly míří takhle doleva, síla míří takhle, vektor působiště síly míří takhle dolů, takže všechny ty vektory jsou na sebe kolmé a můžeme zase tady tu vektorovou rovnici nahradit rovnicí jenom její velikostí, takže dostaneme velikost tohoto vektoru je rovna R krát F. No a polohu toho působiště tedy najdeme jednoduše jako N lomeno F. Říkám to správně tak. Takže vejde se mi to sem někam. Vejde se mi to asi sem. No, takže poloha toho působiště, to R teďka bude udávat, že jak je to daleko od hladiny. No, že to je to R, jo, to je zetová souřadnice toho vektoru působiště síly. Je tedy N u F a N u F. Tak N je napsané tady, F je napsané tady, takže Rho G se zkrátí, tady máme H na třetí, děleno H na druhou, tak tam zbyde jedno H. A teďka tady budou takovýhle podíl těch zlomků. Tak, tady staneme dvojku. A tak a můžeme to psát jako 3S1 plus S2 lomeno 4S1 plus 2S2. Tak to je teda to místo, kde vychází to působiště té síly. Dobře.
Tak teď si lehce odpočineme, podíváme se nějaký dva jednodušší příklady. První je příklad na vztlakovou sílu. Když máme v nějaké tekutině, která má hustotu ρ, ponořené těleso nějakým objemu V, tak tady na něj všude působí nějak ten hydrostatický tlak, ten se mění s hloubkou, ale když se to nakonec všechno sečte, tak se ukáže, že na to těleso působí vztlaková síla tady té velikosti, kde tady to je zase jakým je to tíhovém, ale se gravitačním, jak chcete, zrychlení. Tak, a to je tady takovýhle jednoduchý příklad. 5-6. Máme tam nějaký objekt, kouli. A když je ve vzduchu, tak na něj působí nějaká tíhová síla. Když ji ponoříme do vody, tak na ní působí nějaká jiná síla. A máme určit objem koule. Objem této objektu. Takže můžeme to vzít obecně, jo, když ten objekt je v nějaké tekutině, třeba vzduchu, hustoty ρ 1, tak měříme měříme jakoby celkovou sílu, která a to asi radši nakreslím. Tak co je toto F1? Měříme tady to F1 a co se tím myslí? No máme nějaký ten objekt, na něj působí vztlaková síla od té kapaliny, která je tady okolo, hustoty ρ1, no a působí na to gravitační tíhová síla. A tady to F1 je pak rozdíl těch sil. No a to F1 známe. No a pak to ponoříme do jiné kapaliny nebo tekutiny a ta celková síla, to zná rozdíl té gravitační a té vztlakové, je, tu zase známe, je nějaké F2. No, takže známe hustoty těch kapalin, tyhle ty síly a ptáme se, jaký bude objem toho tělesa a ještě teda je tam druhá otázka, jaká je hustota toho tělesa. Tak, dobrý. No tak pojďme tady nějak konkrétně dosadit do těchto dvou vztahů. Jo, takže když je to v té první tekutině, tak potřebujeme sílu F1, aby jsme to prostě udrželi ve vzduchu. Takže Fg je hmotnost krát tíhové zrychlení minus vztlaková síla a ta je teda objem. Teď je to v té první kapalině G. No a to samé můžeme napsat, i když to ponoříme do té druhé tekutiny, tady se změní hustota. No a ještě co potřebujeme, jo, hmotnost toho tělesa, jeho objem krát hustota toho tělesa. Takže to tam můžu dosadit, můžu vytknout potom ten objem a to G, takže dostanu ρ minus ρ 1 G. To je F1 a tady dostanu V, ρ, minus ρ, 2 G, to je F2. Tak a dobře, nejdřív co můžu udělat, můžu se zbavit těch objemů, že ty rovnice vydělím, první rovnice děleno druhá rovnice třeba, dostanu ρ, minus ρ, 1 ku ρ, minus ρ, 2 se rovná F1 ku F2. A z toho teďka můžu vyjádřit to ρ.
Oh, tak to pojďme udělat. Tím pádem, že jo, když si to členstvím RO přesunu doleva, tak dostanu tohle a tady dostanu RO 1 minus. Jo, a vidím, že teda RO je 1 minus. Tak to je hustota toho mýho tělesa. No a když znám hustotu, tak ten objem snadno už vyjádřím, že z jedné z těch rovnic. Možná dovolte už nedopočítat. Když si vyberu tu první, že jo, tak vidím, že objem je F1 děleno RO minus RO 1G. No a teďka, že jo, aby to byl plný výsledek, tak ještě musím tady dostat za to RO. A to už mi asi dovolte nedělat. Jo. Asi by se to dalo upravit do nějakého lepšího tvaru, ale je ten postup jasný. Tak, takže takovýhle jednoduchý příklad na vztlakovou sílu. A druhý jednoduchý příklad na rovnici kontinuity. A to bude opravdu jednoduchý příklad, to je spíš jako ilustrace té rovnice kontinuity. Tak, máme-li nestlačitelnou tekutinu, to znamená, její hustota zůstává všude konstantní, nemůžeme ji stlačit. No a teďka necháme ji takhle téct nějakým potrubím, který tady má, v tomhle místě má průřez S1, tady v tom místě má průřez S2. Tak, teďka ta tekutina tím potrubím tady nějak teče. Předpokládáme, že v tom průřezu má všude stejnou rychlost, nějaký V1. Tady pak má všude nějakou stejnou rychlost V2. No tak rovnice kontinuity říká jednoduchou věc, že v každém místě té trubky musí téct stejné množství tekutiny v každém okamžiku, protože jinak by tam vznikaly nějaké díry, nebo by se tam ta tekutina někde hromadila, ale to my nechceme, jo, takže musí platit, že to, co protéká v tomhletom místě, musí být rovno tomu, co protéká v tomto místě. Proč to vyjde takhle? No, tohle to plyne z toho, že když si spočítám, kolik v tomhle místě proteče vody za nějaký malý čas dt a kolik proteče, no, ne vody, prostě nějaké tekutiny, kolik proteče tekutiny v tomhle místě, nějaké malé objemy dv1, dv2, no tak rovnice kontinuity říká, že ty objemy se musí rovnat. No a kolik tady proteče za dt a kolik tady proteče za nějaký malý čas dt? No, jelikož se to tady pohybuje rychlostí V1, tak tady vznikne takovýhle objem tekutiny, takovýhle váleček, který bude mít jakou výšku. No, pohybuje se to rychlostí V1, má na to čas dt, takže ta tekutina tady poodteče o vzdálenost V1 dt. To samé tady, tady poodteče o vzdálenost V2 dt. No a teďka ty objemy té tekutiny, které se tady takhle vytvořilo tím pootečením, to je to dv1, dv2. No a ty objemy jsou, že jo, průřez krát ta výška toho válce. Takže dv1 je s1, v1 dt a dv2 je s2, v2 dt. Ty časy můžu zkrátit a dostanu rovnici kontinuity. No a je tady na to vpravdě jako primitivní příklad 5.11. V tom máme
zadané S2, S1, V2 a máme vypočítat V1. Dobře, no tak jo. Tak V1 je S2 u S1 V2. A to je celý příklad, jo. Takže to nebylo těžký. Tam samozřejmě nějaká drobná omáčka okolo, ale není příliš matoucí. Tak. No. A pojďme teďka zase lehce přitvrdit. No a to budou příklady teďka na Torricelliho vztah. Tak, to je něco, co plyne z Bernoulliho principu, jo, ten si pak taky ukážeme. Ale pojďme teda rovnou napsat ten Torricelliho vztah. Máme-li takhle nějakou nádobu s tekutinou a tady uděláme díru malého průřezu. Tak, výtoková rychlost, jo, tady nějak začne tryskat ta voda, tak výtoková rychlost z toho otvoru je rovna odmocnina 2GH, kde H je potom hloubka toho otvoru pod aktuální hladinou. Tak. Možná jenom rychlá poznámka, jak se k tomu vztahu dospěje. Jo? Je to prostě zjednodušení Bernoulliho princip, kdy se potenciální energie té vody přemění na kinetickou energii při tom výtoku, no a potenciální energie nebo nějaká hustota potenciální energie na nějakou jednotku hmotnosti je rho gh a kinetická energie, jo, já nevím teď, jak to napsat. Dobře, to je takový trošku hloupý. Dobře, kinetická energie 1/2 rho v na tu. Možná bych to měl psát takhle, jo. Rho nějakého malého objemu dv a tady dek dv. No a to se musí rovnat. Takže ty dv můžu vykrátit a rovně se mi vykrátí ty rho a dostanu gh je 1/2 V na druhou, no a z toho hnedka vidím, že V je co? V je odmocnina 2GH. Tak, že to máme ten vztah. A pojďme si na to spočítat nějaké příklady. Začneme příkladem 5.9. Máme nějakou takovouhle nádobu a teďka můžeme vrtat tady do stěny té nádoby díry v různé vzdálenosti od hladiny. Pak z
toho teda začne takhle nějak tryskat ta voda. No a máme určit, že ho tady nějak dopadne nějakou rychlostí V, ta voda, a máme ukázat, že tady ta rychlost nezávisí na tom, kde tu díru vyvrtáme. Jo, možná tady je lepší H označit, kolik je tam celkem té vody, a tady zase takhle zavedeme, jako vždycky, že jo, nějakou souřadnici Z, která bude odměřovat, kde jsme vyvrtali tu díru. Tak máme ukázat, že tady ta výsledná rychlost, kterou to tady pak dopadne, že jo, to bude nějak směřovat nějakým takovým směrem, tak ta nezávisí na tom Z. To je první otázka, jo, najít tady tu rychlost toho dopadu a ukázat, že nezávisí na hloubce, kde to vyvrtáme. A jak máme volit Z, aby to dopadlo co nejdál. Jo, tady to nějak takhle bude padat rychle, tady to bude sice takhle hodně stříkat, ale zase je to nízko. Takže máme najít výšku, ve které, to znamená Z, ve které voda dostříkne nejdále. Tak, pojďme se do toho pustit. Tak, tady známe z toho Torricelliho vztahu tu výtokovou rychlost, tak označme ji VV, v výtoku, odmocnina 2G. A teďka, jak jsme si takhle zavedli tu souřadnici, tak hloubka pod hladinou je přímo ta souřadnice Z. Tak, dobrý. Teďka, to je ta, jo, vyvrtali jsme to vodorovně, takže ta voda vytéká takhle vodorovně doprava, no a začne tady na to působit nějaká tíhová síla. A ta způsobuje, že tady máme nějaký volný pád té tekutiny. No, takže ta výtoková rychlost, to je xová složka té tryskající tekutiny, když takhle zavedeme, že jo, souřadnici x. No a teď nás ještě zajímá zetová složka té rychlosti, když to tady takhle dopadne. No tak, že jo, působí na to zrychlení g, tak jestliže to tryská nějakou rychlostí, pardon, působí na to zrychlení g, tak jestliže než to dopadne, tak to trvá čas t, no tak ta výsledná rychlost je g krát t. Jo. A teďka, kdy to dopadne, no musí to urazit v tom vertikálním směru vzdálenost h minus z, takže musí platit, že h minus z je rovno, a teďka tomu, kolik to urazí při tom zrychleném pohybu, 1/2 g t na druhou, takže z toho snadno vyjádřím to t, že to je 2h minus z lomeno g z toho odmocnina. Tudíž, když tohle t dosadím za tu zetovou rychlost, tak to násobím gčkem a je to pod odmocninou, takže dostanu odmocnina 2g h minus z. No. Celková rychlost, no, jakou to tady dopadá, no tak, že jo, to je, tady to letí tou xovou složkou rychlosti, tady to letí tou zetovou složkou rychlosti, takže velikost té celkové rychlosti je odmocnina vx na druhou plus vz na druhou. Tak a teďka odmocnina, to je tady ta vnější, a teďka ty rychlosti na druhou, to je 2gz plus 2g h minus z. No a ty členy, které závisí na z, se odečtou. A zjistíme, že ta rychlost výsledná závisí jenom na výšce té hladiny.
Takže to nezávisí, ve kterém místě vyvrtám ten otvor. No a je to zároveň rovno, že jo, jako kdyby se celá ta potenciální energie přeměnila na kinetickou. Jo, takže ono to tady se děje v takových dvou krocích, že jo, nejdřív se část té potenciální energie přemění na kinetickou energii tady toho výtoku, no a pak se ten zbytek té potenciální energie v tom volném pádu dopřemění. Takže ta celková rychlost výsledná je pak daná, jako kdyby to rovnou padalo prostě z výšky H na zem. Tak to je první, to je odpověď na první otázku. Jo, ukázali jsme, čemu je rovna ta rychlost, když to dopadne a že nezávisí na Z. A teď ještě najít vzdálenost, ve které to dostříkne co nejdál. Takže kam to dostříkne, to je nějaké X. To jsme tady už skoro spočítali, ne? Tady, tam to dostříkne, no. Tu vodorovnou rychlost to má Vx a než to dopadne, tak to trvá čas T. Takže to dostříkne do vzdálenosti Vx krát T, což teda není, když to tam dosadím, tak je 2gz krát to T je teďka tady, jo. 2h minus z lomeno co? Lomeno g. Když to vynásobím, tak tady snad dvojku, ty g se mi tady zkrátí a pak dostanu pod odmocninou z krát h minus z. No, takže teďka, takže dostanu nějak tu vzdálenost, kam to dostříkne v závislosti na tom, kde jsem vyvrtal ten otvor. Ptám se na extrém, tak počítám derivaci. Tady je taková nepříjemná odmocnina, nebo tak nepříjemná není. Můžete si sami to zkusit spočítat, že extrém té vzdálenosti je ve stejném místě jako extrém kvadrátu vzdálenosti, takže já můžu počítat takovouhle derivaci, tím se zbavím té odmocniny, no a samozřejmě můžu to ještě dělit čtyřkou, protože když to vydělím čtyřkou, tak ten extrém se taky nezmění, tudíž počítám derivaci takovéhle funkce. Jo, sami si spočtěte tu derivaci té původní funkce, uvidíte, že to vyjde úplně stejně. Takže co tady je, když to roznásobím, tak mám zh minus z na druhou. Derivace tady toho je h minus 2z. No a hledám extrém. Chci, aby ta derivace byla rovna nule. Z toho i hned vidím, že extrému ta vzdálenost dosahuje půlce té nádoby. Takže půlce té nádoby to dostříkne nejdále. Jo, zase by se dalo ještě jako ověřit, že to opravdu je maximum. Je to opravdu maximum, věřte mi to. I z toho prostě, jak nic jiného to ani být nemůže. Jo, z toho, jak to, vidíme tu fyziku té úlohy, že nahoře to dostříkne málo, dole to taky dostříkne málo, tak někde mezi tím musí být to maximum. Tak jo, takže takovýhle příklad na Torricelliho vztah.
Tak, další příklad. Bude 5-10. To bude jaký příklad na to Richelieu vztah, ale bude hodně jiného typu, takže určitě stojí za to se na ní podívat. Tak, máme válcovou nádobu. A ta je na začátku naplněna vodou do nějaké výšky H. No, známe tady plochu dna, to je nějaké S. Tak a teďka tady je nějaký malinký otvor. Takhle, malinký otvor. Známe plochu toho, nebo průřez, známe průřez toho otvoru, nějaké SO, S otvoru. Tak. A teďka tady začne ta voda nějak vytejkat. Tím pádem tady začne ta hladina nějak takhle klesat. A my máme určit, jo, takže když bychom teďka, tak jo, záleží, jak to chceme udělat, jo, takže ta hladina teďka začne klesat, tak můžeme zase zavést nějakou takovouhle osu Z, třeba počátek zase umístit, jako už tady je tradicí, do té výšky té počáteční hladiny. No a teďka na té ose Z, jo, když to za nějaký čas poklesne někam sem, tak můžeme takhle najít takovouhle funkci, kde bude ta hladina v závislosti na čase T. No a otázka je v tomhle příkladě, za jaký čas ta hladina poklesne na půlku. A druhá otázka je, za jaký čas se ta nádoba úplně vyprázdní. To znamená, ta hladina má poklesnout o H. Jo, takže tohle je nádoba. Za jak dlouho je nádoba z poloviny vyprázdněná? A za jak dlouho je nádoba prázdná? No tak pojďme se do toho nějak pustit, jo? Postupně si jako rozebereme no, teďka vidím, že jsem to možná nezavedl úplně dobře, ale co se dá dělat, musíme si s tím poradit, už to tady je nakreslený, že jo, nesmazatelnou křídou. První, na co se podíváme, kolik teda vlastně tady vytejká té vody, jo, za nějakou jednotku času. No tak víme, jo, tady výtoková rychlost V z Richelieho vztahu zmocní na 2G krát hloubka té hladiny nad tím otvorem. No, takže teďka vidíme, že to je trošku nešikovně zavedený. Ta výška té kapaliny nad tím otvorem je teďka ta původní výška minus ten pokles. Že? Takže možná bylo lepší zavést, ale je to jedno. Je to jedno. Tak, takže H minus Z. No. Což je teda nějaká funkce času. Tak, to je ta výtoková rychlost. Tady se jenom pojďme podívat, kolik teda jako vyteče nějaký malý objem za jednotku času, že jo? Tak když já tady trošku zvětším ten obrázek, tady je takhle ten otvor, tak ta voda tady z ní vystřikuje tady tou výše napsanou rychlostí V. No a za nějaký malý čas dt tady vytvoří vodní sloupec výšky vdt, že jo? A průřez toho otvoru je so. Takže vyteče za nějaký malý čas dt, vyteče nějaký malý objem dv, který je roven výšce toho válce krát jeho průřezu. Na so, v, dt. A to v tady znám. Tak. No a odkud se musí brát
Odkud se musí brát tady ten vyteklej objem? No ten se bere z té kapaliny, který je v tom válci. A to způsobí nějaký pokles té hladiny. Takže jestliže mi tady ta hladina poklesne o nějaké malé dz, no, takže pokles hladiny o nějaké malé dz, tak to znamená, že mám k dispozici objem, teď jaký? No, průřez dna té válcové nádoby S krát ten pokles. SDZ. Jo, takže jestliže mi vyteče takovýhle množství, tak ta hladina musí poklesnout odpovídajícím způsobem. Na tyhle ty DV se musí rovnat. No, takže pojďme to dát dohromady. Dostaneme SDZ se rovná SO a teďka dosazuji za V. To je odmocnina 2G H minus Z DT. No a teď jenom je třeba si rozmyslet, jak to tady bude s těmi znamínky. Ta hladina nám sice poklesá, ale my jsme zavedli kladný směr té osy Z takhle dolů, takže pokles hladiny znamená přírůstek té souřadnice Z, takže tady to Z, DZ bereme, si představujeme, že je kladné a nemusíme tady přidávat nějaké dodatečné znaminko. Kdybychom tu souřadnici nakreslili takhle nahoru, tak by pokles hladiny znamenal pohyb v záporném směru souřadnice Z a pak bychom tady museli takhle explicitně přidat mínus. Ale jelikož jsem to zavedl špatně na začátku, tak tady je malá odměna, že tady nemusíme přidávat explicitně nějaké znamenko. Tak, takže takový máme vztah. No a tohleto, to je vlastně diferenciální rovnice pro tu funkci z od t, jo? Kde je ta hladina v závislosti na čase. Vidíme, že to z se vyskytuje ještě tady, t tam není nikde, kromě tady toho přírůstku dt. Takovouhle rovnici snadno vyřešíme separací proměnných. Tím, že všechno se z dáme na jednu stranu a všechno z t dáme na druhou stranu. Tak všechno se z dz, jo, tady to vidím tu odmocninou, g. Tak a teďka všechno z t je tady a teďka bych měl třeba u sebe ty průřezy, jo. Je to jedno kam s těma konstantama, ale tak třeba to napíšu takovýmhle způsobem. Tak, no a teďka mám takhle separované ty diferenciály, takže to můžu takhle zintegrovat. A tady na pravé straně je to jednoduché, to je integrál z konstanty, takže to jenom vynásobím tím t. A nesmím aspoň na jedné straně zapomenout na integrační konstantu. Tak, a co tady na té levé straně? Jo, teďka zase nás trošku dohnalo, že jsem nehezky zavedl tu souřadnici, takže ten integrál tady je trošku ošklivější, že jo, místo aby jsme měli jednoduše integrál z odmocniny ze z, tak máme integrál z odmocniny z h minus z, že jo, jak já, ono to není jako až taková komplikace, ale pojďme si ho spočíst tady doleva, že jo, můžu si tady vytrhnout to 1/2 mi odmocniny z g, a tady mám teďka dz lomeno odmocnina h minus z. No a buď teďka můžete být jako pečlivý a udělat substituci u, že je h minus z a pečlivě to spočítat, anebo prostě víme, že primitivní funkce k 1/2 odmocnina
je prostě ta odmocnina, jo, tady je to jenom nějak lineárně zakamuflovaný ta proměnná Z. No a teď to musím jenom opravit, aby to bylo správně, že jo, protože když tohle to zderivuju, tak mi tady vyšla dvojka v tom jmenovateli. Tu tady nechmám, takže si to tady musím takhle explicitně tou dvojkou vynásobit. No a ještě musím, když to tady derivuju zpátky, tak mi tady vychází mínus za derivaci vnitřní funkce, tak si tady musím takhle přidat mínus. A kdo prostě nemá rád tady to vykoukávání, tak prostě ať si udělá tady tu substituci, že jo. A poctivě si to spočítá, pak tam dosadí zpátky a ono to jde stejně. Takže dostaneme mínus odmocnina 2H mínus, že jo, tady ta dvojka se pokrátí s touhle, lomeno G. To je tady ten levý integrál. A zase bych tam měl napsat integrační konstantu, no ale ta už, tu bych jenom sloučil tady s tou, kterou už jsem tady napsal u toho pravého integrálu. Takže tady už mi stačí jenom napsat takhle tu funkci. Tak. No a co nám ještě zbývá udělat, než můžeme začít odpovídat tady na ty otázky? No, měli bychom určit, kolik je ta integrační konstanta. Integrační konstantu určíme z počátečních podmínek a musíme si teda uvědomit, jaký vlastně jsou ty počáteční podmínky. Tak jaký jsou? No, bude to stav té nádoby v čase nula. A v čase nula tam teda byla hladina ve výšce H nad dnem, ale v téhle námi zavedené souřadnici je to, že Z bylo nula. Jo. Hladina byla na Z rovná se nula. Takže tady je počáteční podmínka, že v T rovná se nula je Z rovná se nula, neboli tedy, že bych mohl napsat, že Z, ta funkce Z v čase nula je nula. Tak. Takže co? Takže když za Z tady dám nulu, tak na levé straně mi vyjde odmocnina 2H lomeno G. Na pravé straně za čas dávám nulu, takže tohle vypadne a zbyde mi tam jenom ta integrační konstanta. Takže ta integrační konstanta má takovouhle hodnotu, aby to splnilo ty počáteční podmínky. Takže si to tady můžu sloučit a dostanu odmocnina 2H minus Z lomeno G, že teďka to musím převést z pravé strany na levou, takže minus odmocnina 2H lomeno G se rovná SO ku ST. No a teď, kdybychom chtěli být jako pečlivý, tak z toho už snadno vyjádřím tu funkci ze závislosti na té. Z je tady, že jo? Nikde jinde Z není, tak už je to jenom algebraická úprava, zase tu umocním přesunu zpátky, jsem ji tam mohl nechat, že jo? Umocním na druhou, vynásobím G, nějak přeuspořádám a dostanu přímo tu funkci Z od T. Tak to si můžete když tak vyjádřit sami. Jo. My, na ní se vlastně až tak nikdo moc neptá, tady se ptají na jednodušší otázky, takže my můžeme teďka, jo, nechceme-li přímo tu konkrétní závislost, jak ta hladina poklesá, ale snadno ji tady z toho vyjádříme, jo, ta úloha už je plně vyřešená, tak si to právě můžete sami zkusit, no ale chci-li se ptát opravdu jenom na to, co je, na co se ptají v tom zadání, tak nebo třeba začnu s tou dvojkou, jo? Ta dvojka bude jednodušší. Tak jaký je čas, když za Z dám H? To znamená, nádoba se úplně vyprázdní. Tak. No a víte, a teď se ukazuje, že jsem někde... Jo, no... Vidíte, tady jsem zapomněl opsat to mínus, že jo? Tady jsem zapomněl opsat to mínus, ještě že jsem o něm mluvil minutu. Takže tady mi chybí mínus. Tím pádem ta hodnota té integrační konstanty je s mínusem. To znamená,
tady mi chybí mínus a tady musí být plus. Tak, teď je to správně, jak jsem si toho všimnul, že jo? Když tady za Z dáte H, tak vyjde ten čas záporný, což je blbost. Jo? Takže naštěstí jenom jsem tady zapomněl obsat mínus té integrace. Tak, tím se to spravilo a když za Z dám H, tak tady ta celá odmocnina vypadne a zbyde mi, že ten čas je, když tady že jo, převedu ty průřezy na druhou stranu, 2H lomeno G. Tak. No a když za Z dám 1H půl, no, abych odpověděl na tu první otázku, kdy se nádoba vyprázdní z jedné poloviny, no tak tady za Z dávám H půl, takže H minus H půl je H půl, krát 2 je H, takže dostanu odmocnina H lomeno G plus odmocnina 2H lomeno G se rovná SO QS krát T. No a teď, když to se přenásobím. Jo, a zase jsem už zase zapomněl to mínus, že jo, tady musí být jako to mínus, pardon. Jo, tady by se to ještě dalo jako trošku upravit. Tak a z tohohle už vyjádřím ten čas. Tak, takže opravili jsme mínusy, vlastně jsme plně vyřešili tu úlohu v tom, že známe tu časovou závislost toho poklesu té hladiny, a oni se ptají na nějaké dvě konkrétní hodnoty, tak ty jsme si tady snadno vyjádřili z té rovnice, my jsme nemuseli tady komplikovaně vyjadřovat tu funkci. Tak, takže byl to příklad na tento Riccioliho vztah, ale spíš to byl příklad na sestavení nějaké jednoduché diferenciální rovnice a pak ji vyřešme, včetně počátečních podmínek. Jo, takže to bylo to hlavní těžiště toho příkladu. Že jsme tam použili to Riccioliho vztah, tak to je pěkný, ale bylo to spíš jako příklad na sestavení diferenciální rovnice. Tak. Pojďme se podívat na příklad podobného typu, jako je tenhle. Tím je příklad 5.14. A je to vlastně takový, uvidíte, že to je vlastně takový převrácený zadání oproti tomu příkladu 5.10. V příkladu 5.10 jsme měli zadaný tvar té nádoby a měli jsme určit, jak rychle nebo jakým způsobem tam bude poklesat ta hladina té vody. Tady to bude obráceně. Takovým převrácením. A co tím myslí? My máme určit tvar rotační nádoby, to znamená, nevíme, jak ta nádoba bude vypadat, ale bude nějak takhle rotační. No, takhle bude symetrická, kolem nějaký osy rotace. A tady bude malá díra. Jo, nějaká o průřezu delta S. Tím bude nějak vytékat ta voda. A my chceme najít takový tvar té nádoby, aby tady hladina poklesala, jo, rychlost poklesu konstantní rychlostí. Jo, tam jsme v předchozím příkladu jsme určili, jak se mění poloha té hladiny, takže když jsme to zderivovali podle času, tak bychom získali rychlost poklesu té hladiny. Teďka chceme najít tvar nádoby, aby tady ten pokles byl konstantní. Tak asi nějak, jestli jsem to tady nakreslil správně nebo blbě, jo, asi nějak tušíme, že by ta nádoba se měla směrem ke dnu zužovat, protože čím míň je tady té vody,
nad tím otvorem, tím méně vody tady bude vytékat. Takže aby se zachovávala rychlost toho poklesu, tak tady musí být menší a menší ten takovýhle ten vodorovný průřez té nádoby, aby když tady vytéká méně vody, tak tady stačí brát méně vody na stejně rychlý pokles. Jo, takže takhle nějak by asi ta nádoba měla vypadat, že se musí zužovat směrem k tomu otvoru, ale otázka je jak. No tak první, co si musíme rozmyslet, jak vlastně popíšeme tvar té nádoby. No, pro určení tvaru té rotační nádoby stačí zadat, jaký je její poloměr, jo, jaký je její poloměr v závislosti na vzdálenosti ode dna, jo, třeba. Takže teďka v rozporu s dnešní tradicí můžeme takhle zavést osu Z takhle nahoru a její počátek umístíme tentokrát do dna té nádoby. Takže tvar nádoby popíšeme takovouhle nějakou funkcí R od Z. No a tohle funkce, že ho bude říkat, jaký je poloměr té nádoby ve všech místech nad dnem. Takže tohleto bude naším úkolem určit tady tu funkci tak, aby rychlost poklesu hladiny byla konstantní. No a ty úvahy budou dost podobný, jo? Takže vlastně jenom budeme nějakým způsobem modifikovat ten předchozí výpočet. Jo? Víme, kolik tady vytéká, jo? To je stejný jako, to je úplně stejný jako předtím. Vytéká kolik? Nějaký malý objem dV za čas dt. Tak teďka průřez té díry je delta S, tak píšme delta S. A pak vyteče rychlost, jo, rychlost výtoku krát dt. Rychlost výtoku je daná Torricelliho vztahem. Tak. Tak, dobře. Rychlost výtoku je daná Torricelliho vztahem. To je odmocnina 2g. Tak a teď je to, jo, že když je ta hladina na nějakém z, tak ta výška hladin nad tím otvorem je daná tím z, jo, takže teďka máme lépe zavedenou tu souřadnici, takže ta rychlost toho výtoku je takhle daná jednodušeji odmocnina z 2gz. No a že jo, a to druhé je pokles hladiny. No a teďka, že jo, tamhle jsem psal SDZ, tak tam to bylo jednoduché, protože jsme měli válec a ten průřez byl všude konstantní, takže okolik poklesla hladina bylo prostě dáno tím konstantním průřezem krát tím poklesem. Respektive kolik vyteklo při poklesu hladiny ODZ. No a teďka se mi ten průřez mění, takže když jsem někde na nějakým obecným Z, tak ten průřez závisí na Z, jo? Protože ten tvar té nádoby je nějaký netriviální. No ale jestliže teda známe poloměr té nádoby ve výšce Z, no tak průřez je pi RZ na druhou. Jo? To rotační nádoba, tak průřez v té výšce Z je pi RZ na druhou. Tudíž místo S píšu pi RZ na druhou, no a má to poklesnout o nějaké malé DZ. Jo, a teďka právě přichází to, o čem jsem mluvil. Teďka máme souřadnici Z směřující takhle vzhůru, takže jestliže mi ta hladina má poklesnout, uvidíme. Tak, teďka tyhle ty objemy se mají rovnat,
tak pojďme napsat tu výslednou rovnici. Takže tady mám delta S odmocnina 2G Z, tak dt. A tady mám pi rz na druhou dz. Jo, já už vím. Dobrý. Jsem zase se jenom trošku zmát. A teďka jenom ta hladina poklesá. To znamená, jestliže mi vyteče nějaké dv, jo, tak to dz se tady zmenšuje. Takže v zásadě bych tady měl psát mínus. Jo, protože jestliže mi vyteče nějaký takovýto objem, tak to znamená, že to D, to Z se zmenší. Takže tady to DZ je vlastně záporné a měl bych tady psát mínus. Ale uvidíme, jak se to vyřeší. No a teďka je to zase, bych mohl říct, to je zase nějaká diferenciální rovnice, ale naštěstí se ukáže, že ne. Proč? Co kdybych si to vydělil tady tím DT? Jo, že to je jednodušší diferenciální rovnice, než se na první pohled zdá. Tak dostanu takovýhle tvar. A co je tady to dz ku dt? No to je, jak rychle poklesá ta hladina v čase. Ale to je veličina, která je zadaná. My chceme, aby ten pokles, rychlost poklesu té hladiny byl konstantní a roven tady té zadané rychlosti v. Tak a je to pokles, takže to z se zmenšuje v tom čase. Takže absolutní hodnota rychlosti toho poklesu je v, ale jestliže tady mám to dz ku dv, tak za to musím dosadit minus v. A to je přesně tady, ty dva mínusy se tady takhle pokrátí. Jo. A nebo jsem na tu diskuzi s těma mínusy mohl úplně zapomenout a vyšlo by to taky správně, jo, a je lepší to dělat pořádně, protože někdy ty mínusy jsou důležité, jak jsme se ostatně přesvědčili v tom minulém příkladu, kdy se na něj zapomněl a vyšla nějaká blbost. Tak a tímhletím, já to tady je trošku tak hloupě napsaný, tady to dz ku dv je minus v. Tudíž to vlastně není žádná diferenciální rovnice, když se na to teďka zadívám. Co mi tady vyšlo? Ty mínusy se zkrátí a vyjde mi tady pi v rz na druhou. Neznámá je tady ta funkce rz, tak tu z téhle rovnice už snadno vyjádřím. Jo, takže je to vlastně jednoduchý. Vydělím to tady tím pi v. Tak, tohle opíšu. A ještě to jednou odmocním. Takže tohle je výsledek, jenom aby jsme si to uvědomili, tu nejdůležitější část. Je tam spousta nějakých konstant, jo, delta S, P, V, 2, G, ale když všechny ty konstanty združíme do nějakého alfa, tak ta závislost na tom Z, toto důležité, to tady je druhá odmocnina z druhé odmocnění ze Z, takže to je Z na jednu čtvrtinu. Jo, takže ten tvar té nádoby, ta závislost poloměru na Z musí být čtvrtá odmocnina z té výšky. Když je to tady ta čtvrtá odmocnina, tak pak ten pokles té hladiny je konstantní při tom výtoku. Tak, a já si asi tu tabuli zase smažu.
Tak a zbývají nám poslední dva příklady na Bernoulliho princip. Tak, co říká Bernoulliho princip? Zase my uvažujeme nestlačitelnou tekutinu, on samozřejmě platí i obecně, ale máme-li nějakou nestlačitelnou tekutinu a vybereme si nějakou částečku, kousíček té tekutiny a ona se v té tekutině nějak takhle pohybuje, jo, z jednoho místa na druhé, tak na téhle té proudnici, jo, jak se takhle pohybuje ta částečka, tak tam platí zákon zachování energie. A to je ten Bernoulliho princip. No a ten tvar toho zákona zachování energie v té kapalině je v následujícím tvaru. Je to kinetická energie té částečky plus je to potenciální energie plus je to tlaková energie. A tady ta veličina se zachovává podél, jo, během pohybu té vybrané části té tekutiny. Takže když si pak vybereme nějaký dvě místa v té tekutině, tak když si tam vyjádříme hodnoty rychlostí, poloh a tlaku, tak v tom jednom a druhém místě je tady ta suma stejná. Tady mám takhle. Jo, takhle mi tady působí teda nějaké tíhové pole a jenom teďka, kam mám, jakým směrem mám směřovat osu Z. Takhle nahoru mi směřuje osa Z, že? Když je potenciální energie kladná, tak osa Z musí mířit takhle nahoru. Tak, dobrý. Pojďme si na to spočítat nějaké dva jednoduché příklady. Jedním z nich je příklad 5.12. To je pitotová trubice. No. Potřebujete-li změřit rychlost proudění tekutiny, v nějakém místě použijete pitotovou trubici a tady je takovýhle její model v zásadě. Máme nějakou trubku, potom teda nějakou rychlostí teče ta tekutina. No a teďka my tam takhle dáme takovýhle dvě trubice, jedna je takováhle rovná, takže kolem jejího ústí ta rychlost může téct, ta tekutina může takhle téct nerušenou rychlostí V a pak tam vložíme ještě druhou trubici a ta bude takhle zalomená. Tak a teďka tady je nějaká částečka té tekutiny, a ona tady takhle je, ale tady, protože tady se ta tekutina jakoby začne hromadit, tak tady musí ta částečka na chvilku zastavit, jo, takže tady je její rychlost nulová a pak kolem toho zase proteče a tady pak proteče už tou plnou rychlostí V. A teďka tady v těchto dvou trubicích ta tekutina vystoupí do nějakých výšek H1 a H2, to známe, a máme určit, jaká je rychlost proudění té tekutiny v té trubici. Jo. Takže to je krásný příklad na aplikaci Bernoulliho principu. Tady ta částečka musí na chviličku zpomalit, jo, na nulovou rychlost. A pak se zase rozjede a tady kolem té trubice projíždí nerušenou rychlostí V. Takže tohle je vlastně to naše první místo, ve kterém budeme vyjadřovat tu energii té částečky. A tohle je to naše druhé místo, kde budeme vyjadřovat celkovou energii té částečky. A v těchto dvou místech se ta energie musí být sobě rovna. Jo. Je to ve stejné výšce. Je to v nějaké stejné výšce Z, takže tady ten potenciální člen nemusíme brát v úvahu a zbyde nám tam teda jedna polovina ρ v tom prvním místě, no ale tam jsem říkal, že ta částečka musí na chvilku zastavit, jo, takže tam je to nula,
plus tlak v tom místě. A to se musí rovnat těmhletěm kinetické a tlakové energii v tom druhém místě. No a tam to teda má tu rychlost V a je tam nějaký tlak P2. No, dobrý, tak tady tenhle člen vypadne. Z toho snadno vyjádříme tu rychlost. V je co? P1 minus P2. 2 lomeno ρ. Z toho odmocnina. Aspoň doufám. P1 minus P2. 2. Tak. Jo. Kdybychom tady měli nějaký tlakový senzory, tak to už je výsledek. Jo? Takhle určíme tu rychlost. My tady ještě máme zadané jenom ty výšky, tak my víme, že jaký tyhle ty sloupce tady vytváří nějaký hydrostatický tlak. Ten hydrostatický tlak od toho levého sloupce je rho g h2. Ten hydrostatický tlak od toho pravého sloupce je rho g h1. A teďka nechci říkat, že ten hydrostatický tlak, to je přímo, jsou to přímo tlaky tady v těch místech, jo, protože tady ještě je nějaký sloupec té vody navíc, ale rozdíl těch tlaků je určitě rozdíl těch hydrostatických tlaků, to znamená ρ g h1 minus h2. Jo, můžeme si vlastně představovat, že ten tlak v tom prvním místě je nějaký jako střední tlak, jo, který ještě je daný tím, že tam je trošku té vody nad tím, plus tady to ρο g h1 a ten tlak v tom druhém místě je nějaké p0 plus ρο g h2. A když to teda odečtu, tak přestože to p0 neznám, tak to vůbec nevadí. Je to daný jenom tím rozdílem těch hydrostatických tlaků. To znamená, když to sem ještě dosadím, dostanu odmocnina 2g, jo, to ty rho se zkrátěj, h1 mi, tak tady mi vyšla nějaká blbost. Jo, vidíte, já jsem tady jenom napsal špatně ty čísla, že jo, tady to jsem označil dvojkou, takže tady má být P2, tady má být P1, tudíž tady má být P2 minus P1, tady má být H2 minus H1, jo. Nevím, jo, tady jsem prostě zaměnil ty čísla, nevím proč, to se nedá nic dělat. Tak, dobrý, jo, takže teď je to v pořádku. Tak to je první příklad. A druhý příklad, to je takzvaná Venturiova trubice. 513. Jo, Pitotova trubice se používá v letectví pro měření rychlosti proudění vzduchu kolem letadla, což je dost důležitá veličina, která určuje, jestli se to letadlo udrží ve vzduchu nebo ne. A Venturiova trubice, to vypadá nějak takhle. Je to prostě trubka, ve které je v nějakém místě zúžení a tady jsou tlakový senzory, který měří tlak v tom zúžení a tady je druhý tlakový senzor, který měří tlak v tom místě, kde to je široký. A tohle se opravdu prakticky používá třeba ve vodárnách pro měření průtoku tím potrubím. Takže přirozeně naší otázku máme určit, jo, jaký je vztah mezi rychlostma, nebo jaká je rychlost toho proudění v tom potrubí. Když známe tady takhle ty průřezy. Tak, no tak zase
Tady si vezmeme nějakou částečku tekutiny, která tady takhle proudí podél těch tlakových senzorů. Tady má nějakou rychlost V1, tady má teda tu rychlost V v tom širokém místě. A první, co teda víme, Bernoulliho principu, že v tom levém místě je celková energie 1/2 rho V1 na druhou. No a ten tlak je tady to P1, který v tom místě měříme tím tlakovým senzorem. No a v tom druhém místě to má tu rychlost V, takže 1/2 rho V na druhou je kinetická energie. A ten tlak měří ten druhý senzor, takže to je to P2. Tak, dobře. No a teď my neznáme, kolik je tady to V1, aby jsme mohli učit to V. No ale naštěstí známe ty průřezy, takže z rovnice continuity, no, která říká, že S1 V1 je S2 V, tak snadno vyjádříme to V1, že je to tedy S2 ku S1 V. No a to můžu sem dosadit. A dostanu tedy, co dostanu? Dostanu 1/2 rho, teďka za V1 na druhou. Jo, dosazuju tady ten výraz, to znamená dostanu takhle S2 ku S1 na druhou V na druhou. No a ještě si odečtu ten výraz zprava, takže dostanu -1. Tak. A ty tlaky dám doprava a dostanu P2 minus P1. No a z toho snadno vyjádřím to V. Jo. V je 2 P2 minus P1 lomeno rho S2 ku S1 to celé na druhou minus 1 a z toho odmocním. Tak. Jo, takže znám-li ty průřezy, ještě musím znát hustotu té kapaliny, která tam teče, znám ty tlaky, dokážu spočítat rychlost v tom potrubí. A kdybych to vynásobil ještě tím S2, tak dostanu objem protékající tím potrubím za jednotku času. Jo, čo, jakoby. Objem protékající potrubím za jednotku času, to by bylo tady to S2 krát V. No, to je všechno.